Druhé z trojice utkání české hokejové reprezentace proti výběru Švýcarska do 16 let se konalo na chebském zimním stadionu. Svěřenci trenéra Petra Hakena si v prvním utkání v Sokolově poradili s mladými Švýcary 4-2. V Chebu na ně čekalo 650 diváků ve slušně zaplněné hale. Góly padaly v první třetině a v prodloužení. První branku zaznamenali v úvodu aktivnější Švýcaři, konkrétně Jeremy Jabola. Naši mladíci poté sice nevyužili přesilovou hru, ale v zápětí po vyrovnání sil na ledě skóroval Dominik Soukup ranou do šibenice. Za další minutu obrátil vedení na českou stranu Lukáš Pajer. Ještě do konce třetiny se po samostatném úniku po chybě obrany prosadil Paul Danejrol. Češi ve druhé třetině nevyužili několik přesilových her. Hokej se hrál rychlý a místy pohledný nahoru dolů. Až do konce regulérní hrací doby se nepodařilo žádnému z týmu skórovat a na řadu přišlo prodloužení. V něm se dokázal prosadit Maximilian Štrojle a rozhodl tak o vítězství. Třetí zápas proběhl v neděli opět v Sokolově. V něm se po vyrovnaném skóre 3-3, kdy nepadla branka ani v prodloužení, prosadil na samostatné nájezdy výběr Švýcarska a zvítězil tak v celkovém trojzápase 2-1.